ideální den, to stanu tak v 8 hodin, dám si nějakou dobrou snídani, půjdu potom třeba do posilky, dám si něco lehkého a pak si dám oběd, pojedu třeba někam na výlet se podívat a večer nějaký kino a dobrá večeře. Zlatana Ibrahimoviče. Nejkrásnější moment, tak asi první start tady za zbrojovku proti Teplicím a potom první gól proti Zlínu. Kamarádský, velkorysý a cílevědomý. Nejhezčí gól, tak to je asi ještě z žáků, to jsem dal gól nůžkama z vápna. No tak ukážu vám tady takovou vtipnou fotku ze soustředění ještě. No tak to bude Laďovi Krejčímu, že je můj nejlepší kamarád. Radost z vítězství. Vymočím se. Bojovný, běhavý. Narodil jsem se v Brně a začínal jsem v Čavce Židenice.